tu písničku, víš, Peťo, jak se ti líbí? Co bude to Plangy zpívat? Myslíš jako Plangy? No, jasně. Organetiku bez no. Ať je hudba tvůlek. Plangy umí Believera výborně. Natoč mi Plangyho, jak umí Believera. Ukaž mi Believera. Na saha face. Peťo, jak máš velkou televizi doma? A může se naklánět za televizi? Uzvedneš jí? Nedělej to. Ať to na tebe, já jsem.